Sephora je zlo. Šla jsem se jenom podívat. Odešla jsem s tady s těma 4 věcma. Tak jdeme vyzkoušet. Bude to asi trošku delší video, protože každému tomu produktu se chci věnovat a chci ho fakt jako popsat, protože to bude úplně jakože first impression. Takže se pohodlně usaďte, dejte si něco dobrýho k pití a jdem na to. Jako první tu mám tento make-up od Dioru. Vůbec jsem nemyslela, že bych si jako pořizovala make-up od Dioru. Nikdy mě to nějak jako extra nelákalo, ale viděla jsem na něj jedno video a řekla jsem si, že když prostě někdy budu mít tu možnost ho vyzkoušet, tak ho vyzkouším. Zkoušela jsem ho jen tak na ruku, strašně mě překvapila ta textura a měli tam 20% slevu. Takže ho jdeme vyzkoušet. Mají tam 2 typy. Rozjasňující a matující. Já jsem si vzala rozjasňující. Obsahuje kyselinu hyaluronovou, niacinamid a peptidy. Má rozjasňující finish. Vypadá prostě furt jako pleť. A je 24hodinový. No zkrátka, to má být prostě super. Jestli mám špatný odstín a vyhodila jsem 1600 jen tak puf, tak se asi zblázním. Tak odstín myslím, že jsem trefila úplně nádherně. To mám radost. Make-up by měl mít střední, ale vrstvitelné krytí. Make-up vypadá na pleti fakt moc hezky. Má opravdu takový spíš jako lehčí krytí, takový jako lehčí střední, ale fakt se dá jako hezky budovat. Hezky se s ním pracuje. Má strašně zvláštní texturu. On je takový jako hodně tekutý, ale zároveň tam má něco trošku takového jako hutnějšího. Moc nevím, jako jak to popsat, ale každopádně nikde to nezalejzá, nikde to nešupinkuje, takže zatím za mě to není špatný. Jdem dál. Tento korektor jsem strašně dlouho chtěla vyzkoušet. Co sleduju zahraniční vizážistky, influencerky, tak všichni ho chválí. Tento korektor má mít vysoký krytí, ale zároveň má být lehký, má hezky splynout z pletí, má voděodolné složení, má funkci rozptylu světla, ten aplikátor je zvláštní, nic takového neobvyklého. Musím říct, že na první jakoby nanesení působí trošičku hutnějc. Vypadá to špatně. Jinak nemá zalízat do vrásek, do porů a má oční okolí i hydratovat. Musím říct, že to nevypadá vůbec blbě. Ten korektor je hrozně zvláštní. Přijde mi, že je to něco mezi tady s těma 2. Trošičku hutnej, něco jako Estée Lauder, ale zase zároveň hydratační a jakoby přizpůsobuje se tomu okolí, pracuje se s ním něco jako z Kosas. Prostě jak kdybyste spojili tady ty 2 dohromady. Což je skvělý, protože oba miluju. Jako další jsem si vzala tento bronzer ve Stixu od Too Faced. Strašně krásná barva. A já si ho dám radši nejdřív na ruku. Musím říct, že ježíš, to voní jak čokoláda. On se teda tak i jmenuje, myslím. To je nádhera. To je tak neskutečně krémový produkt. Já bych normálně všem dala čuchnout a vyzkoušet, jak je krémový. Pokud budete někdo kolem Sephory, tak to určitě vyzkoušejte, očuchejte, protože tohle. No a poslední. Kdo by neznal novou značku, novější značku One Size, kterou můžete zakoupit v Sephoře. Hrozně jsem ji chtěla vyzkoušet a samozřejmě toto je jejich legendární setting spray. Já jsem si ho pořídila v menším balení a má být voděodolný, odtěru odolný, má zkrátka zaručit to, že vám make-up vydrží celý den. Tak to dám zkusit.
Musím říct, že velmi, velmi hezky voní. Není to úplně jako spray, ani to není úplně jako mlha, ale necáknete tam na sebe jakože žádný nějaký jako extra mokro, takže je to příjemný. Jak udržíte make-up po celý den, to ještě uvidíme. Každopádně tohle byl kauf. Musím říct, že po dlouhé době se mi fakt jako nákup podařil. Mám z toho hroznou radost, že prostě ty peníze, které jsem do toho dala, tak fakt jako stály za to. Make-up vypadá naprosto božsky. Ten korektor, to je nádhera, ten bronzer, tak krémovej jsem snad ještě nikdy neměla, takže no dlouho do Sephory teďka zase nepůjdu, ale mám prostě radost, že se to vydařilo, tak mi schválně dejte vědět do komentáře, co si vy o tom myslíte, jestli jste taky tak nadšený jako já, případně co jste z toho vyzkoušeli nebo chcete vyzkoušet.